Je to dneska definitivní, za mě ano. Honza je rád, že je rád. Jo, přesně. Chápu. Já jsem psal všem bulváru. Vlastně, co s tebou udělala? Vlastně. Já vím. Tak jsem jim vzala věc, já vyhodila jsem jí za dveře a šla ven. Změnil jsem si jméno, fotku a pak se ta poslala ružičku a já takhle, tak on čuměla, zkoumala to. Já si myslím, že má jinýho, to je normální, že jo. Co mi to řekla? Ty krávo nebo tak něco, nevím přesně. Šopa Honza se opravdu rozešel se Šopaholik Adel. Šopa Honza už má zbalené všechny věci, teď to tady akorát máme na fotce, že Nikis to konečně dokázala, napsala věci máme, vykřičník, a vypadá to, že opravdu se rozešli. Já jsem zvědavý, jak to dopadne, protože ne vždycky to je tak, jak lidi vidí, a uvidíme, doufáme, že se k ní nevrátí, doufejme, že se mu to opravdu povede. Já se tak trošičku bojím, co jako nastane teď, jestli opravdu se rozejdou a bude muset Honza bydlet u Nikis třeba několik měsíců. Něco jsem někde čet, nebo jsem viděl, že vlastně maminka ho vzala na zpátek pod podmínkou teda, že zmizí ze sociálních sítí a že si najde práci. Což dává smysl, je to logický. Uvidíme, jestli se tam jakoby k ní vrátí, jako je reálná šance, že se tak nějak trošičku na něj zapomene, i když asi tak všichni asi budou vědět, kdo to je Šopa Honza. Máme tady ještě teda nějaký videa, ještě co se tady vůbec dělo potom, a jdeme se na to podívat. Mucní. To nejde, ona se fotí, jde to svoje. No, asi yes. Jsme si psali, já jsem dneska nevolal s nikým, já ani nemůžu. Ale já vám to řeknu, upřímně, Honza je rád, že je rád, ne? Jo, přesně. Chápu. Já se o tom nedokážu ani bavit. Nebo já o tom nevím, volal jsi, nevolal. Ale přece já mám Honzovo telefon, ne? Podívejte, já mám Honzovo telefon, já mu zakazuju, aby jí psal. A oni mi tady pomáhají. A hlavně si, nevím, co já dělám, fotnice pochopila, no, o co mi šlo. Vrátí se k ní. No, já jsem si s ní psal, řekl jsem jí nějaký věci, ale prostě... Nic. Furt to samý. Kámo, ale ono to bude furt to samý, ona prostě taková je a my opravdu, už jsem to tady říkal v několika videích, ale prostě my víme, jak ona se chová, my víme, co je schopná, nebo respektive čeho je schopná, protože každý ten ex, když to tak mám říct, v každém případě se chovala úplně stejně. Teďko akorát teda, co můžu říct, u tebe se chovala nejhůř, protože asi předtím třeba ty ostatní si toho nenechali tolik líbit, co ty. Nevím, takhle to možná si vidím jenom já. Tady to byl extrémní, jakože brutál, a nedokážu si představit v tomhle tom žít několik měsíců. Jako randál. To svoje jde. Co vlastně spustilo ten včerejší? Já ani nevím. Že ona se začala tvářit jako kabus a yes. Řekla, že chce domů. Jo, že chce yes. Domů. Zvedla se a začala tady řvát. Jo, začala tady řvát, jak ty. A už to bylo. A pak jí vyhodila. Yes. Ne, se, ale už asi nemůžu, no. Ještě chvilinku, ale do konce roku si dá 1000 odběratelů, takže budu velmi moc rád, pokud mi tam ten odběrosák bouchneš. Já ti za to budu velmi vděčný. A jdeme dále. Já mám taková vsuvka. Já nevím, jestli jí chce dát šanci, upřímně. Já nechci, aby začal chodit těm psychiatrům. On by chtěl, aby... Ale teď vidíte, jo, když bude chodit k těm psychiatrům, tak tady už je trošičku jako nalomený, že se k ní jakoby asi teoreticky možná chce vrátit. Jako pozor, ale ono vypadá možná, že jí opravdu má rád, jako. Ono je teďko sice pěkný, že jsou od sebe, že už mají vlastně jeho věci jakoby vodní pryč, že jo. Ale teď si vemte, že on vlastně je tady u té kamarádky, u té Nikis, ta mu vlastně dodává kuráž, jo. Ta prostě mu říká, ale kámo, udělej tohle to, tamhle to, ale nesmí se k ní vrátit, a prostě vůbec absolutně tohle to není možný. A dostává zatím kuráž, protože je tam u nich a je v pohodě. Ale teď si vemte, až třeba bude OK. U mámy, taky si mu to třeba potom nebude tolik líbit, jo, protože máma, nevím, jaký má na něj vliv, asi nic moc, když spolu takhle furt byli, že jo, s Adélou. Není to úplně dobrý, ale není to úplně dobrý a já si myslím, že se k sobě vrátí. Ale já jsem mu řekl, že... Musí to udělat kvůli sobě hlavně. Jo, tak to brzo, kámo. Doufám, že prostě... Děkuji. Ale víte co, jako já ho nemůžu říct, vole, ale nemůžu mu říct, hele, teď s ní nebudeš prostě. Ale doslova, ale to celou dobu ale děláš. To doslova mu s tím pomáháš, to doslova opravdu takhle je. Kdybyste viděl někdo o nějaký práci, kterou by Honza mohl dělat, a nebylo by to vole v baru. Mezi lidma nechce být úplně, aby se tam někdo nechodil s ním fotit. Tak kdybyste viděl nějakou práci, tak mi to napište. Ale on měl dneska dva a nebo ty promluvy. A nevím ani, jestli pojede. To se ne, já to asi nedám. On ji fakt asi měl rád, nebo ještě možná má. Tady, dámy a pánové, si myslím, že se očekává asi comeback asi z mý strany. Já si myslím, že opravdu tady bude comeback a bude zase Šopa Honza a bude zase Šopa Holik Adel a budou úplně spolu vysmátí. Proč nejde za mamkou? Takže potom všem nemůžu tam jen tak přijet a zůstat, musím prostě pomalu, víte? A hlavně jsem teďka v takovém stavu, že bych to ani nedal. Tohle už je divadlo, lidi, podívejte se tam, jak vypadám.
nevím. Právě už furt stejně. Zatím nevolal ani mě, ani Honzovi. Kopy, díky. Ne, něco psal, já už ani neodepisuju, protože to je furt. To samý dokola, to je prostě Adelka. Takže je to definitivní. Nejspíš jo, protože si jede furt to svoje. Nejspíš jo, protože si jede furt to svoje, takže teď, když třeba Adele docvakne a řekne si, že jaká je frta, ty vole, že tohle to neměla dělat, tak asi Honzíku, pojď ke mně do mé náruče. Jasně, Adelko, už běžím. Takhle to dopadne, já vám říkám pár dnů, hele, 2-3 dny a půjde zase zpátky k Adele. Já jsem jí napsal děkuji, děkuji, nemusíte, ale líčka, děkuji. Nemusíte, ale já se budu opakovat furt, ale tak proč to streamuju, ty vole, ale já tohle to prostě nepochopím, on je úplně totálně v prdeli. Nejradši by byl, aby byl úplně v klidu odřízlý od lidí, ty vole, ale on prostě streamuje s těma lidma. Je to vidět, že prostě chtějí prachy, ok, že prostě vidí, že ty lidi jim tam budou posílat prachy a že prostě ví, že na tomhle to může zbohatnout, no tak prostě toho využije, no. Když už teda aspoň to streamuješ, tak furt aspoň opravdu neříkej, ne, nic mi neposílejte. Tak to vypni, ne, to určitě bude tam vypnout, ne, ty dárky nebo něco, to prostě furt to samý. Já jsem jí napsal nějaký ultimátum, ale prostě je, zase mi napsal, nebudeš mě zkazovat, takže asi... Tak? Klasická Adélka, že jo? Klasická Adélka. Co? Dneska. Co? Dneska? Co dneska? Ti napsal, že jí nebudeš... Jo, já jsem jí to napsal. Ty pičo, nikdo to nechápe. Víte, jaký je problém ten největší? Že Adelka si myslí, že všichni okolo ubližujou jenom jí. A to je přesně ten důvod, proč ona neřekne tomu Honzovi sorry, poslala jsem to do očí a neřekne mu hej, budu jiná a prostě a fakt to půjde. Místo toho radši bude streamovat s nějakou svojí kámoškou a řekne jí já to poslala. Ale nic prostě, víš co, a pak náhodou tady něco Honza řekne nebo jí napíše a ona ty mi nebudeš rozkazovat. Tak ať se rozhodne, co chce, ale ty vole. Že peníze zase jim pošleš na účet. Jste se zbláznili, ne? Je to dneska definitivní. Za mě ano. Za mě ano, ale před chvíli říkal, že ne. Nevím, dneska to asi nedám, asi zejtra. Mám se to uklidnit. Je to na Honzovi, víte? Ahoj, Lindo. Jsi s ním byl, protože jsem mi miloval. A byla to asi chyba. Honíčko, to bude dál. Dál to bude tak, že Honza u nás bude... Ale zase ale na druhou stranu, ty vole, to je docela hezký zase od něj, že on jí miloval, ty vole, v jakém rozpoložení ona je, víš co. Jakože teďka v posledním měsíce, jako teda to bylo extrémně krutý, to se opravdu musí nechat, to bylo jako pain, jako na to koukat. On sám bude chtít, když bude, doufejme všichni a modleme, že se rozhodne tak, jak to je momentální stavu, že prostě nebudou spolu, tak... asi si pak najde nějak práci, když bude s ubytováním pro nás všechny asi líp, víc, že budeš mít ty klid. Když ne s ubytováním, tak prostě může být tady. Ale mně přijde, že se trošičku chová jako jeho máma, ale ty vole. Ale možná asi opravdu, ale potřeboval nějakou takovou lectu, ty vole, jako ráznou ženskou, víš co, aby mu třeba pomohl. Protože on asi i sám si jako uvědomuje to, že to bylo fakt jako otřesný a že prostě potřebuje jakoby novej start v životě, jo. Ale to je zase otázka, jestli jako je tohle to úplně jako v pohodě, když mu tady radí nějaká kámoška. Já nevím, jak se znají dlouho, ale tak asi nějakou dobu se budou znát, že jo. Když tady vlastně jsou na Vánoce u nich nebo byli na Vánoce u nich. Jako nevím, trošičku mi to už jenom teda smrdí, no. Jsi přesto chodit do práce, protože chtěla bych byl s ní doma. Proč myslíš, že jsem do té Prahy jela? Dále? Protože jsem chtěla Adéle říct, že to, jak se ke mně zachovala, bylo vodní hnusný, protože přece jenom, k tomu říká, přece jenom ty víš sám, že my jsme jí tady pomáhali od rána do večera. Od rána do večera jsme s ní volali. 1500 zpráv jsem měla, hlavně když jsem byla v práci. Jí to nezajímalo, že jsem byla v práci. Ona furt psala. Furt psala a mě to taky nebavilo. Ale my jsme tam jeli hlavně proto, aby jsme se snažili tebe dostat od ní. Když jsme jeli poprvé. Ale já třeba absolutně nechápu, proč vůbec jakože někdo má takovouhle potřebu někoho takhle jakože spasit. Že si musí projít každý sám, ne? Každý sám bude muset vědět, kdy je toho dost nebo kdy ještě musí zabrat. Po druhý už jsem jí chtěla rozbít hubu, protože jsem měla nervy za to, co řekla. Je dobře, že s ní nebudeš. Protože zrovna jsem to řešila s Maky, že... Kouni se, jak vypadáš. Jo. Kouni se, jak si vypadal. Já jsem jako blbě více nebo tak, ale jako vypadám k světu, ale kouni se, co s tebou udělala, vlastně. Předtím a potom, když jsou rádi, vole. Nebreč, Honzí, teď už bude jenom líp. Já si půjdu a že budu napadit, že to... Tady nabitě mi jako svině v půl čtvrtý ráno, to jsem myslel, že jí dám bombu. Takže po ní jdeme řvát a začala ječet. Zase, jak když jí přepne, z ničeho nic. Jo no, to je přesně to, co přijde
sedla na ječný, no. No a Honza jí zaspal hubu na chodbě u mě, tady ještě v bytě, a ona, že jí napadá, tak jsem jí vzala věci a vyhodila jsem jí za dveře a šla ven. Pak nám tady vyvolávala, psala, Honzovi jsem vzala telefon, zvedala jsem ho to za něj, protože ten byl v prdeli zase z toho. Pak ty vole teda nakonec odjela, pak se připojila na nějaký stream s nějakou... Ale už je pivko, jak je v pohodě. Tam tou nevím kým. A probírali mě, že já Honzovi beru telefon, že já píšu za Honzu a všechno takovýhle. Já se chovám jak dítě. Oh, jako choval se trošku, ty vole, kámo, jako neříkám nic, ale... ...dělala špatnou, protože prostě tě chtěla jakoby pošpinit, protože vy jste jakoby Honzu teďkon od ní odtáhli, že jo? Ale to dělá celou dobu, ať se s ní bavím, nebo ne, nebo to je mě začal špinit. A... Tak jako klasika, že jo, jako ty vole, všechny ty svý ex normálně špiní. Nebo respektive ona špiní všechny, kteří prostě neposlouchají na slovo a všechny, kteří se snaží být trošičku jakoby jinačí než ona, nebo mít rozdílný názor. Honza jí odstěhuje, ona mu dá za celý den najíst jednoho paní, pak mu je špatně a už ho zase vyhotovala ten večer. Je hrozný, ale ty vole, hrozný život, opravdu. Ona je fakt jeblá. Si to představíte, ale opravdu si za to mohl sám, nebo může sám. To je taky udělaný tím, že prostě ona nechodí do práce, no. Zase chápu, že když nechodí do práce, nic nevydělával, tak zase si nemůže diktovat, co ona mu všechno bude kupovat, že jo. A jako sice ty vole Adela říkala, že mu kupuje jídlo všechno, masakr, ty vole, nedostává třeba najíst a nemůžeš tam nic a tady si musíš stoupnout a tady musíš udělat tohle, co ty vole. Musela být jako silná diktatura a normálně se mi to docela jako zvedá žaludek, ty vole. Opravdu, jako ty vole, že si tohle to vydržel takovou dobu a vůbec absolutně nechápu, kdo vůbec s ní může bejt. Přitom Honza vypadal, že jakoby z nich je jako docela nejrozumnější, jako nejlepší, jo, z těch ex, co jsme všechno viděli, že jo. Podle mě si to jako s Davidem třeba nedá absolutně srovnávat, jo. Ale i tak, prostě ho to nějak ty vole všechno dohnalo, no. Takže jsem několikrát volala a při tom hovoru několikrát Honzu prostě vyhodila a my jsme mu i psali, jestli jakoby chce poslat peníze a tak. Já jsem jí dal to ultimátum, to byla moje jakoby poslední naděje nějak, víš jak, to dá to, ale když nechce, tak... Hodně se ti tady lidi ptají, jestli ti donutila k žádosti o ruku. Ne. Hele, tady ale teďko docela problém to, ono to tady myslím i zazní, já jsem to viděl akorát jenom nějaký ústřížek, je vlastně Honza informoval Čechen bulvar, nebo respektive bulvární deníky. A když bude mít o to větší koule než David, protože David ten to celý prostral, bohužel, jakože, nebo spíš bohužel pro něj, jo. A když bude mít o to větší koule a opravdu si půjde za tím, co bude chtít dělat a chtěl by třeba dělat toho influencera v uvozovkách, jo, bylo by to blbý, ale prostě chtěl by se tím nějak živit a vzal by to opravdu pořádně za ty koule, tak ty vole z toho vytříská nehorázný prachy. Vemte si, že ty vole prostě všichni chtějí slyšet, jak to je opravdu z Shopaholika del. Jako my to asi tak nějak jako všichni víme, jo, ale když to bude prostě všude a když bude na podcasty, má mít ještě podcast s Hajzetem, tak to jsem taky zvědavý, jestli to vůbec jakoby dopadne, jo. A jako opravdu, když toho bude extrémně hodně na tu Adelu, tak si myslím, že už se sesype úplně brutálně. Jako uvidíme, jak to chytne všechno, jak to všechno zvládne Honza, ale taky to nebude asi nic růžovýho. Jo, ještě upřímně, abyste věděli, jo. Všichni, víte to tady, Adela mi peníze vrátit nechce, že nemá furt, že si musí zaplatit své poplatky a tak. A mám u sebe... Říkám to otevřeně, mám u sebe její papíry od auta a její klíče od auta. Protože mi řekla, že ať to mám u sebe, protože jsme měli přestěhovat auto sem, protože nemá zaplacenou modrou zónu. No jenže auto nejde. A když jsme byli řešit to auto naposled, tak mi řekla, že ty papíry ať si vezmu k sobě, že by je u sebe doma ztratila. Ona opravdu je ty vole 15-letá holka. Já se furt opakuju a furt asi se opakovat budu. Mně připadá, že jí je 15 a ne 30. Je to brutalita, no na to, jak tady všude ukazuje, jakoby jak yes. Má peníze a najednou nemá nic. True. Souhlasím. Růžku chová hezky, to má všechno. Jenom by the way růžičky. Pes. Poslal růže. Máš to, ale stresuje ho svým kolem. Pořádně ho narvěte knedlíkama, ty vole. On nic nechce. Já jsem snídá a je mi špatně, takže... To má svého chlastu, že jo. Ať trošku přibere, ty vole, nebo ty si normálně, ta brutalita. No, to je ten stres. No ale počkej, on zase to bude zahalo, až zjistí, že jsi se mnou tady byl na TikTok. Já vím. Když už já jsem dneska měl jíkají se to i, jsme si měli volat na streamu a už i kvůli tomu. A teď můžeš si dělat, co chceš. Já vím. Hele, tam... Já jsem psal všem bulváru. Čunkámo, vedle má... Je to tady.
Myslím si, že Hajzet je velmi kvalitní člověk a velmi inteligentní, takže si myslím, že by vytáhnul docela dost informací z Honzy. Což jako samozřejmě by to bylo zajímavý, i já bych to chtěl vidět a slyšet, teda doufám, že se to uskuteční. Ale Adélka, jako jestli jí nepoloží tohle to všechno, jestli se do toho Honza opravdu pustí, tak se bojím, že jí nepoloží nic, protože já si myslím, že ona asi se teda furt bude jakoby mlít tu svoji, že furt jako pojede tak, jak ona si myslí, bude to ignorovat všechno, ale nedopadne to vůbec dobře. Dost se bojím, aby si třeba něco neudělala, protože ty vole, jestli už je takhle psychicky úplně vyždímaná, jako jo, může si za to sama, neříkám nic, jo, ale je to docela už nebezpečné, ty vole. Já jsem byla na tom filmu, jak tam byla na okno, to jsem tam měl ještě doma šopa Honza, jsem tam poslal lžičku, pak jsem z toho odešel, změnil jsem si jméno, fotku, a pak jsem tam poslal lžičku a já takhle čuměla, zkoumala to. Dělala scény Honzovi ne, ale já když jsem tam pak naběhla na ní, s videem, já mám i video, ale klepala jsem se jako kraftík, já jsem vás stekla. Okay. Tak to, tak jsem jí řekla... Asi ten manžel, ne možná? Telefon před ní a říkám jí, že... kdy mi vrátí ty peníze? A ona, já ti je vrátím zítra ti je vrátím. No. Kecáň, neuvidíš je. A pak, když jsem vypla ten stream, že jsem jí řekla, že to není live, ale že si to nechám, kdyby mi to neposlala, tak mi řekla, co mi to řekla? Ty krávo, nebo tak něco, nevím přesně. Jo, nemáš tady co dělat. Nemáš tady co dělat, jdu na tebe zavolat policii. Tak mi řekla, že může. To je bordel. A on se vypasla SMS-ku, že mi nic platit nebude, že jsem do toho baráku vůbec neměla co chodit a že ať mi to zaplatí Honza. A ještě řekni, jak vypadala, jen byla úplně to. Ale... No, měla zase ty její polštářky pod očima trapka. Ale byla fakt úplně psychicky úplně. Jo, tak proto si dávala, teďko na Instagramu to vám ukážu, tady takhle pod oči vlastně na ty kruhy. Byla, no a ty se divíš, vždyť nebude mít ani na nájem teď. Ani rohlíku Vietnamců si nekoupí. Kde je Honza u nás? Ty, kdyby si tady nespolal, vypadáš ty čakáme. Já si myslím, že má jinýho, to je normální, že jo? Pak, dobře. Ten byt nevyšel, pán se neozval, volal s ním Honza naposled ve 2 hodiny odpoledne a pán nezvedá telefon, takže... Jaký byt? Počkej, jaký byt? Zase nic. Jako pro Honzu? Ne, jít má mě. Kde je Honza u nás? A bude zase pana 100%. Ale napsal. Napsal teď? Jo. A jo, omlouvám se, ale měl jsem menší nehodu. Ale můžeme to nechat na zítra, nebo už něco máš. Já jsem říkal, že se něco stalo, no. A nestalo se něco? No. Ti volá teď. Ať mi Shine ani Makino nevolej. Shine ani Makino nebo Martino, nemáte mu volat teď. Tisková mluvčí, ty vole, šopa Honzy. No, já si myslím, že tohle bude ještě docela zajímavý a docela se jako nestačím divit. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že pár dnů a vrátí se zase k sobě. Bude to totální masakr, protože já vám ještě tady ukážu samozřejmě tu šopaholika Adél. Už si musím dávat pod oči kvůli stresu z ex a hejt. Ona si to ještě dělá prd normálně. Normálně to je tak zlej člověk, jakože opravdu, jako sorry, ale extrémně zlej člověk. Vy mi napište dolů do komentářů, jestli máte stejný názor, že se k sobě zase vrátí a že třeba do 2 do 3 dnů zase budou úplně spolu v pohodě a budou zase streamovat a Honza zase bude říkat, jo, vyříkali jsme si to, promluvili jsme si a tak dále. Jakože vypadá to, že to zatím myslí vážně, ale jak jsem říkal, ta Nikis mu dodává kuráž a on prostě teď je napumpovaný to kuráž životní, jo. Ale buchy, jak to dopadne, to samozřejmě přinese čas a uvidíme. Každopádně, dámy a pánové, já vám velmi děkuji za vaši nesmírnou podporu. Budu velmi moc rád, pokud mi sem hodíte odběrosáka, lajčisko a do komentáře mi napíšete váš názor, jak to vidíte. Tímto bych to už ukončil, protože to je extrémně moc už a já musím to zase trošičku vstřebat. Moc krát vám děkuji, mějte se krásně a ahoj.